Co je lepší než kmenové buňky ze švýcarského jablka? Přece přidat k nim peptidy a přírodní botox argirelin. Peptidy jsou trochu vylepšené aminokyseliny, které dělají v pleti naprosté zázraky. D'Angelo do tohoto krému vmíchali 5 nejlepších a nejvíce ověřených peptidů, které podporují zpevnění pleti a tvorbu kolagenu. K tomu všemu je v krému i argirelin, který funguje jako přírodní botox. Opravdu. Snižuje přenosy nervových signálů do těch tkání v pleti, které se dostávají do křeče a tím způsobují vrásky. Argirelin uvolňuje tkáň a přirozeně vrásky rozvolňuje, takže funguje doslova jako jemný lifting. Tohle je po pár dnech používání opravdu vidět. Tenhle zelený krém s peptidy a kmenovými buňkami funguje lépe, pokud pod něj dáte zelené sérum s kmenovými buňkami. A dokonce můžete oba produkty koupit jako zvýhodněný balíček.